Líšeň totiž ztratila v minulém utkání body remízou s Žižkovem a tak v případě vítězství se s ní mohli svěřenci trenéra Šustra bodově srovnat. Naopak Chrudim venku 6 zápasů v řadě neprohrála a chtěla tuto sérii potvrdit i v Prostějově. V úvodu měla obě mužstva několik šancí, ale žádnou z nich nedokázala úspěšně zakončit. Buď šly střely mimo branku, nebo jim stál v cestě připravený brankář. Vše se ale změnilo v konci poločasu. To Chrudimští zbytečně přišli o balón. Ten dostal do běhu Koudelka, přihrál ho nabíhajícímu Davidu Píchalovi, který s ním zaběhl až do vápna, kde nekompromisní bombou poslal domácí do vedení. 1-0 pro Prostějov. V úvodu druhého poločasu nejprve po střele z dálky hosté nechali vyniknout domácího brankaře Muchu. Prostějovští pak na oplátku chrudimského Zímu. Zlomová chvíle přišla v 62. minutě, kdy obránci hostí faulovali bojovného Píchala a kopala se penalta. K té se postavil Koudelka, ale bohužel nebyl úspěšný. Jeho střelu k tyči Zíma zlikvidoval. V 87. minutě kopal roh Breda. První pokus mu ještě nevyšel, ale ten druhý posadil přesně na hlavu Ahmeda Fofany, který nikým nebráněn překonal Muchu. Potom ještě nechali domácí opět vyniknout brankáře hostí Zímu. Úplný závěr patřil trestnému kopu Bredy, který ale mířil hodně nad. Takže utkání skončilo 1-1. Chrudim bodovala venku po 7. v řadě. Naopak Prostějov ztratil body po 5. z posledních 6 domácích zápasů.